Nadační fond pro rozvoj zdravotnictví Litomyšlska v listopadu opět pomáhá zdravotníkům. I když se v současné době nejvíc mluví o velké zátěži nemocnic, konkrétně tato pomoc míří do praktických, zubních a ambulantních ordinací, lékařům a personálu zdravotnických zařízení na Litomyšlsku. Ráda bych touto cestou poděkovala za praktické lékaře Nadačnímu fondu pro zdravotnictví za nabídku jednorázového poskytnutí ochranných pracovních prostředků. Naše ordinace stejně jako řada dalších této nabídky využila. Oceňuji, že nadační fond přihlédl ke konkrétním potřebám jednotlivých ordinací a také to, že poskytnuté pomůcky jsou převážně české výroby. Zmíněný nadační fond letos na jaře díky dárcům opatřil a zdarma distribuoval ochranné štíty zdravotníkům a roušky ohroženým skupinám obyvatel. Pořídil se také důležitý nový izolátor nukleových kyselin pro nemocniční laboratoř za 500 000 korun. Nyní v listopadu se za ochranné pomůcky, včetně respirátorů FFP3, vydalo z vybraných prostředků 110 000 korun. Jedná se o podání pomocné ruky v době, kdy třeba respirátory nebo jednorázové ochranné pláště ve své práci dennodenně potřebujeme. Tak je to podle mého názoru takové symbolické vyjádření podpory v době, kdy je velká část zdravotníků už velmi unavena. A tak bych možná využila této příležitosti a kolegy zdravotníky napříč celým systémem pozdravila a podpořila v této nelehké době, protože pevně věřím, že brzy bude líp. Držme se. Jak napsal Svitavský deník, Pardubický kraj patří nyní v epidemii koronaviru k nejrizikovějším v zemi. Podle doktorky Ročajnové ale přesto není na místě panika. Jde spíš o to dodržovat známá základní pravidla snižující riziko nákazy. Platí nejen pro nejvíce ohrožené skupiny obyvatel, ale také pro ty, kdo se s nimi potkávají. Občané jsou bohužel téměř rozděleni na dvě části. Jedna část situaci podceňuje, odmítá roušky nosit nebo je nosí prostě z donucení a jen tak symbolicky. A druhá část se až zbytečně obává. Nechtěla bych to ani přeceňovat, ani podceňovat a rozhodně nevyužívat této situace k tomu, aby se lidé zbytečně obávali a omezovali některé své běžné aktivity. To znamená udržovat si dostatečnou vzdálenost, pokud s někým mluvím, umývat si ruce pečlivě, nosit roušku, to jsou základní pravidla, která musí dodržovat každý. Pokud jde o vaši praxi, jak se to projevilo u těch vašich pacientů, které vy máte na starosti? Myslím si, že všichni praktičtí lékaři v rámci snahy vydržet ve své práci co nejdéle, neonemocnět, přijali stejný scénář, to znamená snaží se své pacienty objednávat. Snaží se oddělit zdravé od nemocných, snaží se, aby se tito nám v čekárnách ani v ordinacích nepotkávali. V případě, že prostě někdo jeví známky infekčního onemocnění, je ošetřen takzvaně distančně a záleží na tom, jak ty známky jsou akutní. To znamená, prostě pokud ten stav snese odkladu, tak se vyčkává, co se vyvine, případně je i hned poslán na test na COVID.